Vítejte u dnešního videa. Nejbohatší lidé současnosti získali svůj majetek převážně díky technologiím. Mark Zuckerberg založil Facebook, Bill Gates Microsoft a nebo donedávna nejbohatší muž planety Jeff Bezos vděčí svému majetku rostoucímu Amazonu. Když bychom ale sečetli bohatství těchto třech miliardářů, pořád bychom nedosáhli hodnoty majetku člověka, o kterém bude dnešní video. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Abychom poznali nejbohatšího člověka všech dob, musíme se přesunout do první poloviny 14. století, a to konkrétně do Afriky, do říše ležící na území dnešního Mali. Jeho jméno bylo Mansa Musa, neboli v překladu Král králů. Na trůn se Mansa Musa dostává v roce 1312, poté co se jeho otec nevrátí z výpravy, která měla najít hranice Atlantiku. Mansa Musa tak zdědil říši ležící na křižovatce důležitých afrických obchodních cest a už jen zdanění velbloudích karavan, které procházely přes jeho říši, přinášelo obrovské příjmy. Ale skutečné bohatství pramenilo ze dvou komodit – zlata a soli. Mali ve 14. století bylo největším producentem zlata na světě a všechno, co se v místních dolech vytěžilo, patřilo podle zákona právě našemu králi. Druhou vzácnou komoditou té doby byla sůl a na severu Mansova království se nacházela její významná ložiska. Soli tam byl takový nadbytek, že se používala i na stavbu domů. Pokud ale byla převezena na jih do pobřežních oblastí, kde byla velmi vzácná, stal se z ní doslova poklad. Díky těmto přírodním zdrojům se Mansa Musa stal nejbohatším člověkem celé historie lidstva a i když se jeho majetek odhaduje velmi obtížně, historici se přiklánějí k částce odpovídající dnešním 500 miliardám amerických dolarů. Což je téměř třikrát více než majetek nejbohatšího muže současnosti. Je zde však ještě jedna událost, díky které se Mansa Musa stal známým po celé severní Africe a Blízkém východě. A to je jeho cesta do Mekky. Mansa Musa byl totiž oddaným muslimem a jako takový měl za povinnost alespoň jednou za život vykonat pouť do Mekky. Traduje se, že jeho velbloudí karavana čítala 60 000 mužů a 12 000 otroků, z nichž každý nesl zlatý prut. Součástí karavany byly také desítky hlasatelů na koních a 80 velbloudů s nákladem zlata, které Musa cestou rozdával chudým poutníkům anebo vládcům říší, kterými procházel. Slavný arabský historik o jeho karavaně píše: svým zlatým leskem zahanbil i horké africké slunce. Mansa Musa tady rozhodně svojí štědrostí nešetřil a rozdával tak velké dary místním vládcům, že když cestoval Egyptem, Káhirou i nakonec Mekou, způsobil náhlým přílivem zlata propad tamnějších ekonomik. Cena zlata v těchto zemích razantně poklesla, zvýšila se inflace a například egyptské ekonomice trvalo dalších 20 let, než se z tohoto šoku plně zpamatovala. Taková tedy byla Musova výprava napříč Afrikou a je to jediný známý případ v historii, kdy jeden jediný muž přímo ovlivňoval cenu zlata v celém Středomoří. Když se kolem roku 1326 vrátil Musa zpět do své říše, začal s budováním honosných paláců, mešit a dokonce i univerzit a knihoven, které tam stojí až dodnes. Jím založenou univerzitu navštěvovalo v dobách její největší slávy 25 000 studentů a jeho rodné město Timbuktu se brzy stalo centrem obchodu, kultury a islámu. Dokonce i obchodníci z jižní Evropy zaznamenali Timbuktu jako město pro prodej hotových produktů za zlato. Jak to nakonec s nejbohatším člověkem historie dopadlo, není zcela známo. Podle historiků zemřel roku 1337 a toho roku také vypukla v říši občanská válka. Dědicové trůnu pak museli čelit nájezdům z okolních zemí a během pouhých dvou generací se obrovský majetek zcela rozplynul. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.